Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým let's playem, který je ze hry Little Inferno. To je hra, která vyšla, ježišmarja, loni nebo předloni, nebo kdy to vyšlo? Možná už předloni, to je dost pravděpodobný. Ale je to hra, kterou jsem hrál, je to hra, kterou jsem nedohrál, je to hra, kterou bych si rád zahrál znovu a hlavně ji dokončil. Takže podíváme se na to, o čem to je a zahrajeme si to. O čem to je? No, je to o tom, že máte takový krb, kde můžete nechat shořet vše možné věci. Můžete tam spálit všechno možné. Hlavně ta hra má naprosto skvělý příběh, to se mi na tom strašně líbí, že i takováhle, jakoby, to je skoro v podstatě jak mobilní hra, ale ten příběh je tam naprosto perfektní. Takže nám tady gratulujou k zakoupení našeho nového malého inferna, malého peklíčka, tedy zábavného krbu, ohniště nebo něčeho takového. S láskou jsme vytvořili tento krb, abychom zahřáli váš domov a vaše srdce. Zůstaňte v teple. S láskou slečna Nancy. Takže, nebo paní Nancy, myslím, že. Tak, a ono je to v podstatě taková puzzle hra. Tady máme teda terms and conditions, jsou podmínky. Takový to, co nikdo nečte, když si něco kupuje, nebo když něco objednává a platí. Takže to tady takhle hezky zapálíme. Ta fyzika té hry je naprosto skvělá. No a máme to spálený. Můžeme vlastně v podstatě zapálit takhle všechno, že jo? Můžeme udělat boom. A už to hoří, můžeme tady hezky přidat. Tak, to je ten dopis, co jsme... Ještě dostáváme mince, že jo? Dostáváme peníze. Víte to, já si to budu všechno hezky osvěžovat. Co pak máme tady? O, božínku. No, to není spíš božínku, to je svatá dobroto. Co takovýho. Spálil jsi všechny své věci? No, to je dobrý. Vždycky si můžeš koupit další. Se svým novým katalogem. S láskou paní Nancy. Hej, máme katalog. A v katalogu vlastně kupujete věci. Takže si můžeme tady koupit třeba... obrázek, nebo spíš nějaký plakát, můžu si tady koupit kukuřici, můžu si tady koupit tyhle ty kostičky s písmenkama a tak dále. Všechno se nám pak bude postupně odemykat, budeme sbírat jednotlivý katalogy. A to stojí 5 peněz, tak máme 5 peněz, tak si to koupíme. Ono to trvá nějakou zase dobu, než se to obnoví a trvá taky, než nějakou dobu, než nám to přijde. Tady můžeme ten popel hezky rozbalíme, to máme obrázek. A obrázek můžeme co? Obrázek můžeme zapálit. Tak, hezky nám hoří. Z toho nám padají další penízky. Stálo to 5, spadlo nám z toho 6. Můžeme to celý takhle rozbít. Takže nakoupíme další věci. A pokud se nemýlím, tak získáváte, máte i nějaký questy, myslím, že, nebo úkoly, to je možná ono, ne, tohle to bike pirate combo, someone else combo, musíte vlastně hledat ty komba, musíte přijít na to, jak, co to znamená, tak movie night combo, to myslím, že, jestli něco pamatuju, něco ne, movie night combo, bude určitě něco s popcornem a pak tady bude ještě něco. Co je tohle, co to nemám zatím rozbalený. Bike Pirates combo. Tak to bude chtít asi nějaký kolo a piráta. Tady kolo. To bude pirát možná. Ale zapálíme, co máme. A pak když tak uvidíme. Máme tady kukuřici. Tak to dělá popcorn. Tak to je jasný, co z toho pak bude. Ale přišel nám dopis. A vedeš si tak skvěle. Ale neboj se. Tvoje malé peklíčko není jako další hry. Tady nejsou žádné body, žádné skóre, nemáš na to žádný čas. Jen děláš pěkný ohýnek, zůstáváš v teple
cože zůstáváš v teple a v záři svého svého zábavního produktu s vysokým rozlišením. Ale nemůžeš to dělat navždy. There is bound to be, no, budem občas některý překlady si přeskakovat. Zas má angličtina není úplně na skvělé úrovni. Zůstaň v teple, paní Nancy. No, paní Nancy nám vždycky posílá nějaký hezký dopis, tak ho zase spálíme. Protože samozřejmě můžeme mít jenom omezený množství tady věcí. Ale máme tady budík. Můžeme ho, hele, pavouk. To z toho myslím, že jasně, z toho jsou prašule. Můžeme to rozbít? Můžeme to rozbít. A. Skoro. Můžeme to zapálit? Aha, můžeme zapálit všechno v podstatě. On se to rozloží. Teď přeložíme ještě teda tu... No, se to zapálilo, dobře. Teď dáme kostičky. Sakra. Dobře, začne to všechno hořet. Super. Peníze, to nám odemkne, myslím, že nový věci. Tady nám to odemklo Sleeping Idol. Hele, kreditka. Ničí kreditní karta. Ničí kreditní karta. Hele, co nám, co teda můžeme someone else? Someone else's combo. To je ničí kreditní karta. To je ono, someone else's. Je tady ještě někde něco someone else's? No, některé věci se nám odemknou až časem. To je právě to. Springtime, to je jaro. Jaro... Já myslím, že zatím asi bude teda fakt spíš o tom... nechat spálit, co máme. Wow, peníze! A tady můžeme pozbírat, ach jo. Bude to o tom nechat spálit, co máme, a pak budeme moci... Ty baterky... Ahoj! Je tam někdo? Neznáš mě? Ale... Ale myslel jsem, že ti řeknu, že venku strašná zima. Jsem celá zachumlaná před svým malým pechlíčkem zábavním krbem. Je to tak pohodlné, že bych tady mohl zůstat navždy. Jo, to je ta jeho, to je ta kamarádka budoucí. A tohle asi překládat nebudu. Jako obětí v broukovi v hrníčku. No, prostě to celý pomotala. A jmenuje se Sugar Plums. Sugar Plums. A to je pro tebe. Fotka někoho. Tak máme něčí fotku. Baterky bouchly. Tady máme nějaký... Počkej. Co to bylo? To nebylo ono. Máme něčí fotku. Co je tohlensto? Antiky Torch? Sleeping Idol? To je to kolo, potřebujeme piráta, to bude tohlensto. Máme něčí fotku a máme něčí kreditku. Bude to fungovat s tím? Nebo to s tím nefunguje? Můžeme to takhle vždycky takhle upravit. Tady si dáme hezky takhle. Kreditku. Celý to zapálíme. A to není ono. Potřebujeme jiné věci. Pouku, pojď sem. My jsme tady dostali tohle, co to je? Zítřejší známky. Jasně, použij tyto známky, aby ti ty balíčky přijeli okamžitě. Dobře, ty baterky bouchají dobře. Movie combo. Hele, cihly. Obyčejná cihla. Máme piráta. A máme tohle. Tak, super. Co je tohle? Someone else's family portrait. Jasně, takže něčí rodinný portrét s něčí kreditkou a máme combo. Jasně. Akorát prostě je to puzzle hra, je to... něco takového, co jsem si vždycky říkal, že hrát nebudu, protože to je prostě peklo hrát puzzle hry. Protože samozřejmě vy to vidíte jinak, než to vidím já třeba. Máte na to daleko víc času si to prohlídnout. Ježíš, piráte! Ježíš! Zůstaň tam! Tak, hele.
Jor. Máme kombo, super, máme známky. To je paráda, máme prašule z toho. Dobře. Pavouka. A další peníze. Paráda, co je za dopis? Ahoj, to jsem zase já. Cítím nějakou spáleninu. Taky si dostal malý peklíčko? Vypadá to, že ho mají všichni dneska. Každý, koho znám, ho má. A každý, koho neznám, ho má taky. Pálit věci je docela zábava. Ale buď opatrnej. V návodu říkali, že je něco daleko nebezpečnějšího než je oheň. Ale já je spálila. Takže se to nikdy nedozvíme. O tvého nového přítele? Sugar Plums. Ach jo. Spálíme ještě ty cihly. Spálíme taky tu sochu. Jo, ona dělá vlastně oheň, co? Jo, já to si pamatuju. Ona chrlí oheň. Takový chrlič. Dobře. Ale máme tady kombo. Tak, teď máme Summon Elsis. To Summon Elsis taky máme, takže to můžeme udělat. Jasně. Jaro. Hele, jaro by mohla být ta kytka, ne? Tohle z toho, jako semínka. Co? Co je tohle z toho? My pictures, moje fotky. Pak je tady sklenice se světluškama. Aha. Spálíme tady tohle z toho. Uvidíme. Ne, pojď sem. Kam jdeš? Tak, sem pojď. Spálíme to, výborně. To jsem zase já. už jsem spálila všechny svoje věci. Pošleš mi nějaký? Potřebuji nějaký světlušky. No? Přetání tady světlušky. Dobře. Nakoupíme nějaký světlušky. Tak, ale nakoupíme... To je vajíčko pavouků. Pavoučí vajíčko. To je super. Tak to si vezmem taky. Jo, tady vidíte, tady si můžu stáhnout nějaký fotky. Tak to je fajn. Vezmeme tohle třeba. Svoje fotky, to víte, že jo? A ještě, že tam nebylo nic kompromitujícího. A školní autobus. To je autobus, to je nějaký oslavující autobus. Autobus plný pavouků. Tohle z tu fotku. Tak, tady máš Sugar Plums. Spálíme svoje fotky, on nám to odemkne zase nějaký další věci. A co si ještě nakoupíme? Tohle to. Blankety Bank, hele, otevřeli si nám nějaký ty, neotevřeli. Springtime Combo, Generations, to je jako generace. A generace... Rodina? A tohle? Lenders. Jsou lenders. Lenders jsou na půjčování, ne? Jako lend je půjčovat, tak lenders budou... Tak to bude jako banka, ne? Lenders combo. A co ještě se půjčuje? Z toho nic, ne? Hele, já mám nový katalog. Aha, ještě potřebuji jedno kombo. Sákryš. Můžu si expresně nechat poslat. Potřebuji ještě jedno kombo, no. Tak. Díky ti za světlušky. Každá byla jako malé přání. Pustila jsem je, abych viděla, kam půjdou. Ale všechny schořely. Věděli jsme, že by tady nebyli věčně. Něco jsem ti taky pořídila. Je to přiloženo? Stačí otočit dopis. Otoč to! Otoč znovu! A tady to je. Tohle je pro tebe.
Srdce. Papírové srdce, no to je krásný. Hele, zapálíme banku. Tak. A co? Malý pechlíčko je naplněné tajemstvím. A ty si jedno našel. Neboj se, neřeknu to. Jo, neřeknu ti to, jasně. To by byl spoiler. Ale je to opravdu dobrý. Jenom tady něco namaluju. Ona mi možná bude radit asi. Protože já jsem docela v tomhle zpomalený. Takže budík a ta slunečnice. A určitě, a řeknu ti, abys určitě nepálil tyhle dvě věci dohromady. A jsou tady další. Víc kombinací, než může být zaznamenáno. Sláskou, sugar plums. Počkej, ona mi nedala pusu, to je hrozný. Dobře, takže budík. No jasně, no. To je springtime combo. A tohle to je jasně televize a popcorn, to je movie night, to víme, to jsem říkal. Dobře. Rozbij se! Padají z toho peníze. Oh, 25. Dobře. Ale pavouku, díky. Tady dáme budíka, tady dáme obrázek. Zapálíme to a máme springtime combo, jasně. Ono občas je to doslovný a občas je to metaforický, no. To je takový... Ježiš, kam se kutálíš? Tak, a teď si pořídíme televizi. A popcorn. Jasně. A teda nebudeme čekat, protože... To nám přijde hnedka, to počkáme, to bude za chvilku. To hoří. Tak, máme. Ne, televizi, co tam dávají? Dávají tam malý peklíčko, no jo, to víš, že jo. Dáme si tady popcorn a celý to zapálíme. To je super. No to je opravdu takový... Člověk z toho má takový dobrý pocit, když to pálí ty věci. A to srdíčko zapálíme taky, proč ne? 20 peněz. Super. A můžeme si pořídit nový katalog. Musím si koupit všechno z toho předchozího katalogu. Co jsem si ještě nekoupil? To jsem koupil, ale nezapálil jsem to ještě. A jinak všechno jsem koupil už. Proč je ta kreditka zlatá? Proč je tam zlatý kolem toho? Mě taky zajímalo. Tak, co tady máme dál za komba? Generations, Landers a Generations. Bude taky možný, že některé komba jsou až z druhého katalogu, že jo? Protože máme generace. A generace bych očekával teda, že by mohly být... tohlensto, ne? Něco takovýho. Rodinný portrét, to je takový jako generační záležitost. Zpráva o počasí. Bude to další chladný den, lidičky. Sníh padá stále rychleji a rychleji. Musím tady dělat nějaký svý hlasy, ne? Každým dnem je chladněji, než tomu bylo předchozí den. To ale nemůže přece takhle být věčně. Postavte si pohodlé a příjemné, zapolte si pohodlý ohýnek příjemný a zůstaňte v teple vevnitř, lidičky. Hlásím se vám z balónu nad těmi výfuky nad městem Rosnička. Pan Rosnička. Budu říkat pan Rosnička. Zapálíme pana Rosničku. Tak. Dva peně. Můžeme to rozbít. To ví, že to můžeme rozbít. A můžeme všechny zapálit.
Tak. My máme školní autobus. Ježiš, to je hrozný. Ty vole. Tak, to je docela, ale... Skáče balón? Co když takhle jenom chytne? A! Ah! Ježiš, pavouci! Pavouci! A! Ah! Pavouci! Ty vole. No jako občas je to fakt teda drastický ta hra. Docela jako jo. Tak. Novej katalog, johu! Ježiš, mýval. Budem vraždit mývala. Teda mý... no, mýval. To je nějaký přímo top. Tady máme... Ježiš, chudák veverka, ona má jak smotanou pusu a je z ní udělaná píšťalka. Proboha, co to je? No na nový katalog se ale podíváme až v příštím díle, takže já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tuhle novou sérii z Little Inferno a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.